máme tady původně potvrzených nějakých 50 téměř účastníků, takže předpokládám, že se ještě budou postupně připojovat. Já vás vítám na v tomto roce poslední Emblu inspirativní online snídani. Tentokrát je to na téma 7 typů na konstruktivní zpětnou vazbu. Mé jméno je Michaela Břovská a já vás jako tradičně budu provázet touto snídaní, budu dělat moderátora, ale nebudu tady samozřejmě sama. Tím hlavním členem této snídaně je Marie Hořáková, která je teda psycholožka, koučka, je to HR Advisory Manager Blue, má 20 let praxe v HR, personalistiku přednáší na Vysoké škole ekonomické. Dále tady budeme mít i hosta, který se svého pohledu manažerského řekne, co se jemu osvědčilo při poskytování zpětné vazby podřízeným, naopak, co by manažer dělat neměl. Program máme nabitý. Já vás poprosím, když budete mít nějaké dotazy, jakože dotazy jsou vítány, bude vás něco zajímat, bude vám něco nejasné, ptejte se hned. Maruška tady vlastně tu svoji část bude mít zhruba do 10. hodiny, krátce před 10. vlastně skončí s tou svojí částí, pak by měl tedy přijít host a pak já vám ještě povím něco z pohledu zaměstnance ke zpětné vazbě, nějaké vlastně pocity, jak se může cítit zaměstnanec, když buď zpětnou vazbu nedostává, nebo ji dostává v nějaké formě, která asi zrovna není ta, co by měla být. Čas na snídani máme teda od 9. hodiny do 10:30. Všimli jste si asi, že snídani tradičně nahráváme a každý tedy posléze během dneška, nejpozději zítřka, obdrží link na záznam a zároveň i prezentaci jako takovou. Ještě vás poprosím těm technickým věcem, stlumte si všichni mikrofony a vypněte kamery. Když budete chtít hovořit, tak si zapnete samozřejmě mikrofon, zapnete si kameru, jak budete chtít. Můžete do toho normálně vstupovat, přihlásit se ručičkou nahoře, není problém, a kdo nechce mluvit, může pokládat dotazy do chatu. Tak a to si myslím, že je zatím za mě všecko a rovnou předám slovo Marušce. Takže Maruško, je to tvoje. Dobré jitro, všechny vítám. Tohle je naše poslední letošní snídaně. Tak abych se neloučila a neděkovala uprostřed prezentace, tak poděkuju jednak všem přítomným, že se dnes účastníte, a chtěla bych i poslat do éteru poděkování všem našim klientům za to, že s námi spolupracují. Je to velice příjemná spolupráce a speciálně těm, kteří se účastnili našich online snídaní během celého roku, bych chtěla poděkovat za to, že vytvářeli příjemnou a inspirativní atmosféru a za to, že vlastně nám svým zájmem umožňujete ty snídaně pořádat, protože je to pro nás velice přínosná a zajímavá zkušenost. Kdybych měla poskytnout zpětnou vazbu odcházejícímu roku, protože je to poslední snídaně v tomto roce, tak se asi hodí to nějak uzavřít, tak kdybych měla poskytnout zpětnou vazbu roku 2020, tak by to asi nebylo úplně snadné, protože to byl hodně zvláštní rok. Asi by se hodilo říct, milý roku 2020, děkuju ti za 12 měsíců. Už dlouho jsem se tolik nenaučila, a že to byly užitečné věci, co jsem se musela naučit, třeba jak přenést naše živé snídaně pro klienty do online světa. Už dlouho jsem nestrávila tolik času mimo komfortní zónu. Už dlouho jsem se tolik nepocvičila v soucitu. A oceňuju, že si nám připomněl, jak křehký je lidský život, jak křehká je lidská psychika. Ale aby to byla rozvojová zpětná vazba, tak nakonec otázka, opravdu si musel způsobit tolik potíží našim klientům a vlastně celé ekonomice?
Já pevně doufám, že ten další rok, co přijde, se z toho poučí a bude nás challengeovat třeba i podobně jako ten současný, ale nepřinese tolik potíží, protože pro mnohé z našich klientů a pro řadu firem, které třeba ani nejsou našimi klienty, ale přesto s nimi cítím soucit, je ten rok skutečně velice tvrdý a dostává je nejenom za hranice komfortní zóny, ale možná i na hranice jejich samotné ekonomické existence. Takže doufám, že ten příští rok bude k lidem trošku laskavější. Ty roky si z toho asi nic nedělají, je jim úplně jedno, jak je my lidi vnímáme, konec konců je to jejich přirozenost, že nám přináší občas katastrofy a občas věci, které si lidé nepřejí a které musíme prostě přežít a vyrovnat se s nimi. Nicméně, pokud máme ve svém okolí živé bytosti, tak ty na naši zpětnou vazbu reagují a je třeba jim tu zpětnou vazbu poskytovat. Zvlášť na pracovišti. Na pracovišti je to extrémně důležité, protože cílem pracovních vztahů je vytvářet hodnoty. A výkonnost firmy se dá zlepšit jedině tak, že lidé dostanou, že zaměstnanci, že lidé v té firmě dostanou zpětnou vazbu, co mají dělat jinak. Stroje se sami nenakoupí, dodavatelé se sami nevymění, práce se sama jinak nezorganizuje. Takže jediný způsob, jakým se dají změny dělat a jakým se dá zlepšovat výkonnost firmy, je přes lidi, to znamená přes zpětnou vazbu. Zpětná vazba má za cíl zlepšit výkon a pracovní chování každého jednotlivého zaměstnance, čímž se zlepší výkonnost celé firmy v důsledku. Proto to děláme, proto do toho procesu firmy investují. Pro mě, protože jsem původně psycholožka a navíc humanisticky orientovaná psycholožka, je zpětná vazba cílem, jak být lepší verzí sebe sama. Věřím tomu, že jsme se všichni narodili proto, abychom se něco naučili. Věřím tomu, že rok 2020 nás hodně naučil a že ve svém důsledku nebyl tak špatný, protože nám umožnil naučit se nové věci a rozvíjet se. A že řadě z nás umožnil být zase o kousíček lepší verzí sebe sama. Kdybychom se nerozvíjeli, tak jsme mohli zůstat u maminky v děloze a být tam spokojení a mít všechno a nemuseli jsme vylézat na svět. V okamžiku, kdy jsme udělali tu volbu narodit se, vzali jsme na sebe i ten úkol neustále se rozvíjet a učit se nové věci a reagovat na to, co se děje. Nejde to bez zpětné vazby. Proč to nejde bez zpětné vazby? Protože my o svých nedostacích často nevíme. Pozitivní zpětná vazba není pro lidi problém. Je to velice příjemné, rádi si ji vyslechneme. Mnohem obtížnější je slyšet o sobě negativní komentáře. Ale bez těch negativních komentářů se moc rozvíjet nebudeme. Protože my se zvenku nevidíme, nevíme, čím okolí ubližujeme, čím ho rozčilujeme, čím kazíme ostatním pracovní prostředí, čím zpomalujeme jejich práci, čím jim komplikujeme práci. Leckdy to můžeme i tušit, ale nevěřím tomu, že zaměstnanci, kteří ostatním komplikují život, komplikují práci, to dělají schválně. Z valné části ne, z valné části to dělají, protože nevědí, že komplikují ostatním práci, že zpomalují ostatní, že snižují jejich výkon. Nevidíme se zvenku, nevíme, co ostatní na nás rozčiluje a čím jim sypeme písek do koleček a házíme klacíky pod nohy. Tohle to nefunguje jenom na pracovišti, to funguje i v osobních vztazích. Málo kdo z nás ví, čím rozčiluje manžela, manželku, čím rozčiluje děti, tchána, tchyni, čím rozčiluje psa, kočku. Proto potřebujeme zpětnou vazbu, abychom se dozvěděli, kde chybujeme, čím ostatním komplikujeme život. Potřebujeme konstruktivní zpětnou vazbu. Vždycky říkám manažerům, když neposkytujete zpětnou vazbu svým podřízeným, kradete jim možnost rozvoje. Bez vaší zpětné vazby se nebudou ti podřízení rozvíjet.
Oni se nedozvědí, co dělají špatně, co dělají málo nebo moc, co dělají pozdě, kde jejich chování škodí celkovému výkonu firmy nebo týmu. Musíte jim to říct, nepředpokládejte, že to vědí, že to poznají. Nikdo z nás se nevidí zvenku, nikdo z nás nevidí do hlavy ostatním, nevíme, čím ostatním ubližujeme. Pro mě bylo třeba překvapivé, dozvěděla od kolegů, že je znervózňuje, když dodávám věci na poslední chvíli. Mně to přišlo úplně normální, jsem na to zvyklá, dělám to tak většinu svého pracovního života. Zvykla jsem si, že v korporacích deadline je čas, kdy se začíná vážně pracovat na úkolu. Takže mi to přišlo tak jako běžná věc, tak to přece je. Ale když jsem přišla do Blue, kde ta zkušenost je jiná, kde se nepředávají věci na poslední chvíli, tak kolegy to znervózňovalo, protože nevěděli, jestli dostanou zpracované to, co jsem zpracovat měla. Jestli dostanou tu připravenou prezentaci, jestli dostanou ten připravený audit. Bez toho, že by mi to někdo z nich řekl, bych netušila, že je to jinak. Že to neodpovídá mojí předchozí zkušenosti, že jim působím tyhle ty emoce. V okamžiku, kdy jsem se to dozvěděla, věděla jsem, tohle to není to, co bych měla dělat. Měla bych změnit své zvyky, protože jsem v prostředí, kde už neplatí to, co jsem se naučila. I tohle je úkolem zpětné vazby. Přeučit zaměstnance. Nepředpokládejte, že vědí, jak to u vás chodí a co se od nich očekává. Oni možná přichází z prostředí, kde se věci dělají úplně jinak, kde byli nuceni dělat věci úplně jinak, kde si zvykli na jiný přístup k termínům, k tempu, ke komunikaci. Bez toho, že vy jim poskytnete zpětnou vazbu a řeknete, v čem se mají změnit, nebudou možná schopní se změnit a obě strany se budou zbytečně trápit. Zpětná vazba je tedy nesmírně důležitá. Proto, aby umožnila lidem zlepšit jejich výkon na pracovišti, zlepšit jejich pracovní chování a samozřejmě rozvíjet se. To je pro mě osobně velice důležité. Zpětná vazba je rozvojová záležitost. Jak na to, aby ta zpětná vazba fungovala? Podle dat z Kolumbijské univerzity poslouchají zaměstnanci z celého feedbacku jen asi 30%. Obvykle tu pochvalu jakž takž vstřebají, pokud nepřemýšlí, co tím sleduje, nebo maže mi med kolem pusy, nebo chválí nějak často, to on bude něco chtít, ale chválu si lidi většinou vyslechnou. Obtížnější už je poslouchat o sobě negativní komentáře. Je tedy třeba naučit se poskytovat zpětnou vazbu tak, aby buď jsme ji zkrátili na těch 30%, což se prakticky nedá, když zpětnou vazbu výrazně zkrátíme, tak zvýšíme, řekněme, poslouchatelnost nebo doposlechnutelnost na 50, na 60%, ale nikdy to asi nebude 100. A nebo abychom dokázali z té zpětné vazby vytěžit maximum, vypíchnout to, co je určeno nejenom k zapamatování, ale co je určeno k tomu, aby s tím zaměstnanec pracoval. Aby to v rámci dalšího období, třeba roku 2021, začal integrovat do svého pracovního chování. První rada pro manažery. Přestaňte se zpětné vazbě vyhýbat. Je neuvěřitelné, kolik lidí nerado poskytuje zpětnou vazbu. Řekla bych, že to množství se limitně blíží 100%, prostě 100%. Jen minimum manažerů poskytuje zpětnou vazbu bez psychických bloků, bez zábran, bez obtíží, vnímají jako běžnou součást komunikace. Přitom už několik let
Například v ročním hodnocení funguje trend nahradit škálování konstruktivním dialogem, koučovací zpětnou vazbou. Nahradit formuláře se spoustou škál a kompetenčních modelů, diskusí mezi zaměstnancem a jeho manažerem, nebo jejím manažerem, její manažerkou, jeho manažerkou, všechny ty možné kombinace, nahradit hodnotící formuláře diskusí na téma, co je dobře, co se tak úplně nepovedlo a co by se zaměstnanec měl naučit a co by na sobě měl změnit. Zpětná vazba je trend. A není to tak, že by přišla nějaká móda, my bychom se jí měli přizpůsobit. Zpětná vazba je trend, protože to má logiku, protože je to tak v pořádku, protože to tak má být, protože ten vývoj to přinesl, protože to vyžadovalo pracovní prostředí, vyžadovala to výkonnost, vyžadovalo to řízení výkonu. Přestaňte se zpětné vazbě vyhýbat. Proč se vlastně vyhýbají manažeři zpětné vazbě? Je to užitečné, je to třeba. Míša bude mluvit o tom, co se děje v hlavě zaměstnance, který nedostává zpětnou vazbu. Už upozorňovala Míša Břehovská, že já budu mluvit na začátku, řekněme, o nějaké teorii, o obecných trendech, o doporučeních. Potom přijde náš host, který s námi bude sdílet svoji zkušenost s poskytováním zpětné vazby. A pak bude Míša mluvit o tom, jaké to je z pohledu zaměstnance. To znamená, jak vnímá zaměstnanec, co se v něm děje, co mu pomáhá, jak vnímá zpětnou vazbu, co mu pomáhá tu zpětnou vazbu vstřebat a řídit se jí a co mu naopak brání v tom s tou zpětnou vazbou pracovat. Co se tedy děje, když neposkytují manažeři zpětnou vazbu? Nebudu teď mluvit o individuálních reakcích a pocitech, o tom bude mluvit Míša, ale budu mluvit o tom, co se statisticky stane. Statisticky vzato mají zaměstnanci zkreslenou představu o výkonu. Statisticky vzato zaměstnanci nevědí, jestli jejich výkon je takový, jaký zaměstnavatel očekává, nebo jestli jejich výkon je lepší, horší, se všemi důsledky, které z toho plynou. Statisticky vzato to ohrožuje rozvoj zaměstnanců. Pokud zaměstnanci nedostávají zpětnou vazbu, nevědí, v čem se mají rozvíjet, kde mají mezery, nevědí, co od nich bude firma očekávat za výkony v dalším období a co by se měli naučit, proto aby byli úspěšní. A další věc, která nesouvisí už tak přímo s výkonem a s rozvojem zaměstnanců, statisticky významně roste frustrace. Zaměstnanci jsou nespokojení, protože se ve firmě nechválí. Oni až tak nepostrádají tu rozvojovou zpětnou vazbu, to, v čem by se měli zlepšovat, měnit, ale pokud se ve firmě nechválí, tak jsou zaměstnanci nespokojení. Protože každý z nás potřebuje mít pocit smyslu, pocit, že to, co dělám, má smysl, má hodnotu. Každý z nás si v práci tak trochu potvrzuje vlastní hodnotu. Každý z nás si tak trochu v práci potvrzuje, že jeho život je smysluplný, že něco děláme pro ostatní, že to, co děláme, má hodnotu pro svět, pro další lidi, pro firmu. Pokud se nedozvídáme, že to, co děláme, děláme správně a že to má hodnotu, tak ztrácíme ten pocit vlastní hodnoty, smysluplnosti své práce. Řada zaměstnanců na to reaguje tak, že si odejde hledat jinou práci, kde ten smysl najdou, kde budou chváleni a kde se budou pravidelně dozvídat, že jsou dobří a že to, co dělají, dělají dobře. Kde budou mít ten pocit sebepotvrzení, potvrzení vlastní hodnoty. Statisticky vzato, tedy tam, kde není zpětná vazba, kde se manažeři zpětné vazbě vyhýbají, roste zkreslená představa o výkonu u zaměstnanců, v důsledku toho klesá jejich výkon. Ohrožuje se nebo je ohrožován vývoj zaměstnanců,
A na straně zaměstnanců výrazně roste frustrace. V důsledku toho roste i fluktuace. Tam už ta vazba není tak úplně přímá, protože mezi frustrací a fluktuací je spousta dalších věcí, které musí spolu působit, ať už je to možnost nalezení jiného místa, výše mzdy a podobně. Do toho nebudeme zabíhat. Fluktuace byla předmětem jiné snídaně a určitě na to i dojde řada v příštím roce. Nicméně roste frustrace se všemi důsledky, které z toho plynou. Znovu tedy apeluji na manažery, aby se přestali vyhýbat poskytování zpětné vazby. Ať už je k tomu vede cokoliv. Většinou se manažeři vyhýbají zpětné vazbě, protože neradi říkají negativní věci ostatním. Neradi říkají negativní věci zvlášť ženám. Nevím, jakou zkušenost mají naše posluchačky, ale já jsem si u několika svých nadřízených, a většinou to byli generální ředitelé, takže manažeři schopní komunikovat, manažeři, kteří za sebou měli spoustu manažerských kurzů, včetně těch, jak poskytovat zpětnou vazbu a hodnotit podřízené. A všimla jsem si, že zatímco jim nedělalo problém vynadat podřízenému muži, vynadat manažerovi muži, třeba i seřvat podřízeného muže, nebo mu říct klidně a věcně, tohle se ti teda fakt nepovedlo, tak váhali udělat to u mě nebo udělat to u žen. Dost často jsem bývala jako HR manažerka nebo HR ředitelka, jediná žena v managementu, ale i v případě, že tam byly další ženy, ať už obchodní ředitelka nebo finanční ředitelka, tak muži dost často váhají s poskytováním negativní zpětné vazby, zvlášť v případě, že příjemce negativní zpětné vazby by měla být žena. Dost často se bojí, že té ženě ublíží, že budou muset čelit slzám, že budou čelit výčitkám, emocím a podobně. Myslím si, že tu poněkud zastaralou představu by bylo dobré opustit, protože zvlášť u žen manažerek, protože ženy manažerky nejsou princezny z cukru a unesou negativní zpětnou vazbu. Řekla bych, že stejně dobře jako muži manažeři. Takže zvlášť u žen manažerek není nutné se bát. Ale i u žen, kde se ta reakce na zpětnou vazbu dá předpokládat, řekněme, emocionálnější, to znamená tam, kde není, řekněme, předpoklad pro výkon práci, dobré sebeovládání, dobrá komunikace, zvládání náročných rolí a podobně, tak i tam je třeba naučit se s touhletou situací pracovat. A stejně jako se manažeři dokážou vyrovnat s tím, že někdo zpětnou vazbu odmítne nebo někdo na tu zpětnou vazbu reaguje konfliktem, agresí, měli by být schopni vyrovnat se i s tím, že řekněme méně stabilní zaměstnanec ženského pohlaví reaguje slzami. To je věc, na kterou je třeba se připravit a umět ji zvládnout. Nemluvě o tom, že se to stává mnohem méně, než se muži manažeři bojí. Je tedy třeba přestat se bát poskytování zpětné vazby kvůli emocím. Tomu se dá čelit tak, že se naučím s těmi emocemi pracovat, anebo že se prostě rozhodnu, že emoce nechám být a budu se soustředit dál na racionální obsah zpětné vazby. To je jeden z důvodů, proč se manažeři vyhýbají zpětné vazby. Neposkytují negativní zpětnou vazbu, aby nevyvolali na druhé straně negativní emoce. Manažeři se ale vyhýbají statisticky významně i poskytování pozitivní zpětné vazby, což už vůbec nechápu. Někteří z těch, co se vyhýbají poskytování pozitivní zpětné vazby, to zdůvodňují tím, že když budou zaměstnance chválit, tak spichnou a budou žádat zvýšení mzdy. Nic není dál od pravdy. Pokud je zaměstnanec chválen, dost často mu stačí to, že je chválen pro motivaci a tlačí na mzdu obvykle spíš míň než víc. Zaměstnanec, který se v práci cítí dobře a kterého manažer pravidelně oceňuje,
neočekává tolik prémií, neočekává takový růst mezd, protože je prostě spokojený. Vzpomínám si na výrok jednoho svého někdejšího kolegy, není třeba děkovat od té doby, co byly vynalezeny peníze. Naopak od té doby, co byla vynalezená pozitivní zpětná vazba, není třeba dávat tolik prémií, protože zaměstnanci nepotřebují pro motivaci oboje. Tam, kde se chválí, kde se pravidelně poskytuje pozitivní zpětná vazba, není třeba tolik pracovat s bonusy a s prémiemi. Takže věřte tomu, zaměstnanci nespichnou, když dostávají pozitivní zpětnou vazbu. Neznám moc zaměstnanců, kterým by pozitivní zpětná vazba stoupla do hlavy. Pokud ano, tak je to spíš proto, že tam byl nějaký osobnostní deficit, než protože by té zpětné pozitivní vazby bylo příliš mnoho. Takže přestaňte se vyhýbat pozitivní zpětné vazbě. Přestaňte se vyhýbat i negativní zpětné vazbě. Dejte si za úkol do roku 2021 a dejte to za úkol svým podřízeným a svým kolegům poskytovat zpětnou vazbu co nejčastěji. Poskytnout alespoň jednou denně někomu zpětnou vazbu. Byť by to bylo jenom to, děkuju, že máš tak dobrou náladu, hned si zlepšil náladu i mě. Naučte se ostatním poskytovat zpětnou vazbu, utvrzovat je, povzbuzovat je v pozitivním chování. Uvidíte, že to zlepší firemní atmosféru a zlepší to i komunikaci mezi lidmi. Tím se dostáváme k prostředí. Rada nebo tip. Slíbili jsme vám s Míšou 7 tipů, tak tohle je druhý. Rada číslo 2 nebo tip číslo 2. Vytvářejte prostředí důvěry a bezpečí. Bez toho zpětná vazba bohužel moc nebude fungovat. Potřebujete na to, aby zaměstnanci vyslechli zpětnou vazbu a skutečně slyšeli víc než těch 30%. Mluvila jsem o tom, že podle průzkumu Kolumbijské univerzity zaměstnanci vyslechnou tak zhruba 30% obsahu zpětné vazby. Na to, aby zaměstnanci vyslechli víc než 30% zpětné vazby a aby přijali víc než 30, nebo alespoň těch 30%, aby je přijali, aby s nimi začali pracovat, aby jim to zůstalo v hlavě a aby se k tomu postupně vraceli. Potřebujete prostředí důvěry a bezpečí, které výrazně zvyšuje propustnost té zpětné vazby, její vstřebatelnost. Pokud chcete poskytovat zaměstnancům zpětnou vazbu opravdu dobře, musí cítit, že se o ně zajímáte. Že ta zpětná vazba je motivovaná zájmem o ně. Že to není jenom proto, abyste zvýšili výkonnost firmy, ale že skutečně chcete pomoct zaměstnancům, aby se jim pracovalo s nás, aby rostli. Když lidé věří, že jim chcete pomoct, jsou otevření slyšet i nepříjemné věci a přijmout je. Zpětnou vazbu byste měli dávat s tím, že přinášíte svoje postřehy, že máte od zaměstnanců určitá očekávání, u zaměstnanců, kteří jsou skutečně dobří, talentovaní, máte asi i velká očekávání a věříte, že je dokážou naplnit. A proto jim tu zpětnou vazbu dáváte, aby dokázali naplnit velká očekávání. A aby jim to pokud možno šlo snadno a lehce. Vy se tou zpětnou vazbou snažíte usnadnit zaměstnancům práci. Nejenom přimět je, aby vyrobili víc bod nebo aby sepsali víc objednávek, ale taky, aby jim to šlo s nás. A aby se jim u toho líp spolupracovalo s kolegy. Aby se naučili pracovat hladčeji, komfortněji. To by měl být cíl zpětné vazby. A zprostředkovaně samozřejmě i cíl zvýšení výkonu, protože pokud se zaměstnancům pracuje lépe, hladčeji, komfortněji s nás, tak tím automaticky stoupá i výkon. Pokud má být zpětná vazba skutečně rozvojová a transformativní, tak zapomeňte na jednoduché techniky, například sendvič.
To, co je mnohem důležitější, nejsou techniky typu řeknu něco pozitivního, potom teda dám tu rozvojovou zpětnou vazbu a zase něco pozitivního. Ne. Nejdůležitější je zájem a opravdovost. Při poskytování zpětné vazby si dávejte pozor na to, aby ti zaměstnanci neměli pocit, že s nimi manipulujete. Aby neměli pocit, že si na nich cvičíte nějakou manažerskou metodu. Sendvič byl kdysi nesmírně populární. Vzpomínám si, že jsem dostávala asi před 10-15 lety, když jsem pracovala v bankovnictví, tak jsem od jednoho člena managementu dostávala rozvojovou zpětnou vazbu, byl to finanční ředitel, a nefungovala úplně spolupráce, přenos dat mezi personálním a účtárnou. A on mi poskytoval vazbu právě metodou sendviče. Já si skoro vůbec nepamatuju, co mi řekl, protože jsem okamžitě poznala, že teda používá sendvič a začala jsem zkoumat, jak mu ten sendvič jde a kdy se teda dostane k té třetí části pozitivní a co tam bude. Vůbec jsem se nesoustředila na obsah. Zaměstnanci už ten sendvič poměrně dobře znají, takže není dobrý nápad zkoušet manažerské metody při poskytování zpětné vazby. To, co je opravdu důležité, je autenticita. Schopnost dát zaměstnanci pocítit, že mu chcete pomoct, že jí chcete pomoct. Že jste tam proto, aby ta práce byla pro něj snadnější, aby si zbytečně nekomplikoval život chybami nebo konflikty s okolím. Pokud zaměstnanci mají vstřebat zpětnou vazbu, tak by měla být srozumitelná a použitelná, poskytována z já pozice. Takový to, víš, oni si zaměstnanci stěžujou, nebo lidi říkají, že v okamžiku, kdy se začnete schovávat za to, že lidi říkají, nebo lidem vadí, nebo kolegům vadí, okamžitě váš podřízený začíná ztrácet zájem. Protože cítí z toho alibismus, necítí tu autenticitu. Je třeba, aby zpětná vazba probíhala jako rozhovor dvou dospělých autentických jedinců. Vy byste měli, když poskytujete zpětnou vazbu, a veďte k tomu i své podřízené a kolegy, vycházet z toho, že ostatní v maximální možné míře akceptujete. Důvěřujete jejich schopnostem. Důvěřujete jejich schopnosti zvládnout to, co po nich chcete. A důvod, proč jim poskytujete zpětnou vazbu, je ten, že se jim to snažíte usnadnit, ulehčit. Že jim ukazujete, kde jsou kamínky na cestě. Podpora samozřejmě neznamená převzetí odpovědnosti. Pokud chcete, aby se zaměstnanec v něčem zlepšil, aby pracoval víc, aby víc dodržoval termíny, aby pracoval s úsměvem, aby víc vycházel vstříc kolegům, není vaše zodpovědnost pravidelně za ním chodit, hlídat ho a připomínat mu to. Je to jeho zodpovědnost. Vaše zodpovědnost není, aby zaměstnanec zvýšil svůj výkon nebo začal chodit do práce včas. To je jeho zodpovědnost. Stejně tak vaše povinnost není předkládat hotová řešení a ani byste to neměli dělat. Vy byste měli zaměstnanci poskytnout zpětnou vazbu v tom smyslu, že očekáváte změnu pracovního chování, protože mu to usnadní práci nebo protože mu to umožní být lepší zaměstnanec. Ale způsob, jakým si k tomu dojde, už je na něm. Můžete ho koučovat, můžete mu pomoct, můžete mu poradit, můžete mu říct, jak se na to dá jít. Ale zaměstnanec sám by si měl najít řešení, jak se zlepšit. Zaměstnanec sám by měl převzít odpovědnost za to, že se bude zlepšovat. A vy byste ho měli povzbuzovat tou důvěrou a tím, že mu ukážete cíl, nikoli, že mu naplánujete cestu. Pokud má zpětná vazba vytvářet prostředí důvěry a bezpečí, měla by řešit výsledky, projevy chování, ne soudit člověka. Nesuďte člověka. Pokud něco posuzujete, tak je to to, že zaměstnanec
Přijde někdy do práce pozdě, předává podklady těsně před termínem nebo v 00, případně v 05 místo v 00. Nesuďte člověka jako lenocha, lempla, špatně organizovaného jedince a podobně. Řešte pouze to chování a žádejte změnu pouze tohoto chování. Nežádejte člověka. Zase tím pomáháte budovat prostředí důvěry, dáváte najevo, ty jsi dobrý, ty jsi dobrá, jsi pro mě dobrý kolega, dobrý spolupracovník. Jenom tady tu jednu věc potřebuju, aby si dělali jinak. Vytvářejte tedy prostředí důvěry a bezpečí. Ukazujte zaměstnancům, kam by se mohli dostat postupně změnami chování, změnami ve výkonu, aby z nich byli lepší zaměstnanci, aby z nich byli lidé, kterým se pracuje s nás a pracuje se jim lehčeji. Tip číslo 3. Zpětnou vazbu řešte průběžně. Nečekejte na pravidelné hodnocení, neodkládejte ji. Nečekejte na konec týdne, nečekejte na one-to-one a podobně. Pokud je třeba poskytnout zpětnou vazbu, ať už pozitivní nebo negativní, udělejte to co nejrychleji, ideálně hned. Proč? Letošní rok nám ukázal, že to, co platilo, najednou platit přestává, že tempo, na které jsme byli zvyklí, způsoby práce můžou ze dne na den přestat platit, že trh se může měnit tak rychle, že roční plány můžeme tak akorát prohnat s kartovačkou, že cíle nejde nastavit na rok, na půl roku, na kvartál, na měsíc, že cíle musíme leckdy nastavovat z týdne na týden, tak jak se zavírá a otevírá část ekonomiky, tak jak funguje svět tam venku. Zaměstnanci přešli na home office, takže nemůžeme spoléhat na to, že si je v kuchyňce přivoláme a probereme s nimi, jak to jde. Je třeba zpětnou vazbu řešit průběžně. V řadě firem COVID věci zrychlil. V řadě firem se pracuje online, v remote systému. Remote management je něco úplně jiného. Musíte zaměstnance výrazně častěji kontaktovat, výrazně častěji organizovat, výrazně častěji kontrolovat. Zpětná vazba jednou za čas v online světě ztrácí smysl. V době, kdy COVID věci neuvěřitelně rozkolísal a zrychlil, pravidelná zpětná vazba jednou za týden, jednou za 14 dnů, jednou za měsíc ztrácí smysl. Je třeba reagovat hned. Za měsíc může být restaurace zavřená nebo naopak otevřená. Nečekejte se zpětnou vazbou, řešte ji průběžně. Zítra už to možná nebude třeba říkat tomu zaměstnanci, protože zítra už možná bude ten zaměstnanec propuštěný nebo někde jinde, nebo bude restaurace zavřená a nebude důvod mu říkat, co dneska mohl udělat jinak. Rada číslo 4. Tip číslo 4. Ujistěte se, že je vám rozumět. Ostatní neuvažují stejně jako my. Základní omyl lidstva v komunikaci je, že si přece rozumíme, že přece víme, co chceme říct. Ne, tak to není. Tak to není. My všichni máme různé zkušenosti, různé vzdělání, různé přístupy k realitě, různé druhy talentu, různé druhy inteligence. Když řeknu plot, tak si představuju červený plaňkový plot, jaký máme na chalupě. Ale pro spoustu lidí je to živý plot z buksusu a naskočí, musím ho ostříhat. Pro někoho je to drátěný plot, který je třeba natřít, aby nezrezavěl. Někomu naskočí, že se mu rozpadá plot na chalupě. Někomu naskočí, že naopak plot musí postavit, anebo že ho chce zbourat, aby měl lepší výhled. Každý z nás si pod tím slovem představí něco jiného. Každý z nás si pod každým slovem představí něco jiného než jeho okolí. Ostatní neuvažují shodně jako my. Všichni máme rozdílné filtry, vzdělání, definice pojmů. Proto, když poskytujete zpětnou vazbu, buďte konkrétní. Uvádějte příklady. Popisujte chování.
sumarizujte, ověřujte, ptejte se, jestli jste byli pochopeni. Důležité je situaci popisovat co nejpřesněji, chování co nejkonkrétněji. Ono to nesouvisí jenom s tím, abyste si porozuměli, ale i abyste do toho nevnášeli, abyste do toho poskytování zpětné vazby nevnášeli emoce. Čím faktičtější jste, čím méně hodnotíte a čím více popisujete, co se stalo, co zaměstnanec dělá a naopak, co by dělat měl, tím lépe je zpětná vazba vstřebatelná. Zpětnou vazbu, podobně jako léky, je dobré zapíjet tekutinou nebo rozpustit, aby byla vstřebatelná. A ta tekutina je důkladný a konkrétní popis, který pomáhá dostat zpětnou vazbu k těm příslušným mozkovým závitům, kde zafunguje. Když se vrátím k tomu mému nedodržování termínů nebo odevzdávání věcí na poslední chvíli, dá se poskytnout ta zpětná vazba tak, že vzbudí emoce, to znamená, ty nikdy nic neodevzdáš včas, nebo ty odevzdáváš věci na poslední chvíli, to je špatně. A nebo se dá poskytnout tak, jak jsem ji dostala já. Když mi předáváš věci těsně před deadlinem, tak mě to znervózňuje. Já jsem potom ve stresu, protože nevím, jestli budu mít čas se na to podívat. Když člověk popíše přesně to chování a popíše, jaké emoce to v něm vzbuzuje a nesoudí toho druhého člověka, požádá o to, jestli by mohl dostávat podklady o něco dřív. Požádám, abych mohla dostávat podklady o něco dřív, abych já nebyla nervózní. Nedávám tím tomu druhému najevo, ty jsi špatně, ty děláš něco špatně, ty jsi v nepořádku. Dávám mu najevo, respektuju tvůj styl, ale já bych potřebovala, aby to bylo jinak. Tím naředím tu nepříjemnou hořkou chuť zpětné vazby, popíšu přesně chování, když se vrátím k předchozímu slajdu, popíšu přesně chování, minimalizuju riziko omylu, v případě se ještě můžu zeptat, ověřit, tady to asi nebylo třeba u téhle zpětné vazby. A zaměstnanec je ochotnější vstřebat tu zpětnou vazbu. Vzpomínám si, já mám občas tendenci se připojovat ke schůzkám pozdě nebo chodit na schůzky pozdě, protože můj time management opravdu není nejlepší. Vzpomínám si, jak jsem od svého nadřízeného, od majitele firmy Kamila Mahovského dostala zpětnou vazbu právě na to pozdní chození, na pozdní příchody. On mi neřekl, ty máš špatný time management, koukej s tím něco udělat. Protože pravděpodobně, kdybych se doslechla něco takového, nebo kdybych slyšela něco takového od ní, tak by ta zpětná vazba nebyla úplně vstřebatelná. Chutí by se blížila penicilínu a asi bych ji nespolkla, natož abych ji strávila a řídila se jí. Kamil mi tenkrát řekl, když chodíš pozdě, plýtváš časem ostatních. Není to vůči nim zdvořilé, oni na tě musí čekat. Tohle je věc, která jednak souzní s mým hodnotovým žebříčkem a jednak mě to nijak neposuzuje, nedehonestuje. Když chodíš pozdě, plýtváš časem ostatní. Velice jasný popis toho, co se děje. Rozumný člověk už si z toho vyvodí, co by měl udělat. Není třeba nic dál řešit. A co potom následovalo, kdykoliv jsem přišla včas a Kamil si toho všimnul, tak to pozitivně ocenil. Povzbudil mě, abych v tom pokračovala. Tohle to je způsob, jak pracovat se zpětnou vazbou. Poskytnout zpětnou vazbu velice konkrétně, říct, co chci, jak to má být. Ne, jak to být nemá, ale jak to má být. A v případě, že zaregistruju, že to tak skutečně je, říct tomu zaměstnanci, jsem rád, jsem ráda, že to funguje. Opět velice konkrétně. Neříkat, no je vidět, že jsi se polepšila,
to automaticky naskočí červený světýlko. Aha, asi jsem nějak úplně nebyla v tom pořádku. Mistr v téhle, řekněme, nepříliš stravitelné zpětné vazbě je moje matka. Ta je schopná říct mi, no jsem ráda, že jsi zmoudřela. Tak to mám okamžitě chuť začít dělat to, co jsem dělala předtím. Protože nevidím důvod, proč bych měla poslouchat věci typu jsem ráda, že jsi zmoudřela. Já jsem asi předtím taky nebyla úplně blbá, že? Takže nevyvolávejte ve svých zaměstnancích zbytečně negativní emoce hodnocením, popisujte konkrétně chování, hodnoťte konkrétní změny chování velice konkrétně. Popisujte, nehodnoťte. Tip číslo 5. Buďte pozitivní. Hlídejte poměr chvály a kritiky. Už jsem se o tom několikrát zmínila. Přijetí zpětné vazby je snadné tam, kde poskytujeme pozitivní zpětnou vazbu. Tam, kde poskytujeme negativní zpětnou vazbu, není to vstřebání zaručeno. Není zaručeno, že zaměstnanec s ní bude pracovat. Ten poměr chvály a kritiky by měl být 5:2 ve prospěch chvály nebo víc. V okamžiku, kdy se dostanete na poměr 5:3, tak už má zaměstnanec pocit, že ho neustále kritizujete. Slyší ty 3 negativní zpětné vazby, neslyší těch 5 pozitivních a má pocit, že je neustále peskován, kritizován, že to snižuje jeho hodnotu. Zaměstnanec na to, aby změnil svoje chování, potřebuje vnímat pochopení, ale ne kritiku nebo výsměch. Potřebuje cítit, už jsem o tom mluvila, potřebuje cítit, že vám jde o jeho zájem, o jeho zlepšení, o jeho dobro. Stejně tak by ten poměr chvály a kritiky měl působit autenticky. Vracím se k tomu, nenaučené techniky. Opravdovost je to, co je důležité. Pokud zaměstnanec bude vnímat, že si děláte někde čárky 5krát pochválit, 3krát vynatet, tak bude mít dojem, že s ním manipulujete, že to vnímáte jako naučený manažerský úkol. Takže chvalte, chvalte, chvalte. Dávejte si pozor, abyste to nepřehnali s kritikou, protože kritika je sice kormidlo, ale pochvala je motor. Když nebudeme zaměstnance chválit, můžeme 100krát točit kormidlem, ale nikam se nedostaneme. Zaměstnance motivuje pochvala. Mnohem víc zaměstnance motivuje pozitivní zpětná vazba na to, co udělali správně, než negativní zpětná vazba. Zase je to úplně logické. Všichni z vás to vědí. Všichni to víme. Divili byste se, jak málo manažerů s pochvalou pracuje. Jak málo manažerů chválí, jak málo manažerů říká, dneska se ti skutečně ta prezentace povedla. Nebo ten projekt byl úplně super. Příště to budeme dělat stejně, protože to bylo dokonalé. Jak málo manažerů dokáže něco takového říct. Je to škoda, protože tohle je přesně to, co zaměstnance motivuje. Tohle je přesně to, co je motor, co je benzín, co je ta zpětná vazba, která nutí zaměstnance, aby se zlepšovali, která je přiměje, aby pracovali rychleji, aby se lépe na pracovišti chovali, aby toho udělali pro firmu víc. S pochvalou se všeobecně pracuje velice málo. Kdybych měla vybrat z těch 7 typů jeden, tak by to byl právě ten typ. Chválte, chválte, chválte. Typ číslo 5. Chválte, chválte, chválte. Tím, že budete chválit, maximalizujete užitek. Pomůžete svým podřízeným stát se lepšími zaměstnanci a doporučuji i doporučení formulovat pozitivně. To znamená, přestaň okamžitě chodit pozdě. Není formulace, která by byla vstřebatelná, která by do toho mozku pronikla, udržela se tam a řídila chování zaměstnance. Prosím, začni chodit včas. Začni dodržovat začátky porad. Začni dodržovat termíny. Dodržuj termíny. A pochválit dodržování termínů. Prosím, usmívej se víc.
Prosím, usmívej se, když mluvíš v telefonu. Je to slyšet. Je dobré popisovat chování tak, jak ho chceme. Kdykoliv mě někdo kritizuje a říká, tohle bylo špatně, nebo tamto se mi nelíbilo, nebo tohle se nepovedlo, tak já se ptám, a jak to má být příště? Je třeba si věci popisovat tak, jak mají být, protože mozek si pamatuje ten obsah. Když řeknu dítěti neupusti zmrzlinu, tak to není dobrá formulace, dost často to dítě tu zmrzlinu upustí, protože do mozku dorazí upuštění zmrzliny jako obraz, jako vize té akce. Mnohem lepší je říkat, drž tu zmrzlinu pevně. Nebo dávej pozor a hezky drž tu zmrzlinu. I my dospělí takhle fungujeme. Když řeknu někomu, že nemá být protivný, tak jemu se automaticky v mozku objeví obraz protivného člověka. A pracuje tam a zůstane tam. A infikuje jeho chování. Když řeknu, usmívej se do telefonu, v mozku mu naskočí představa usmívajícího se člověka s telefonem a zůstane tam a pracuje. Zpětná vazba by se tedy měla vždycky formulovat pozitivně. Ne, co bylo špatně, ale to, co chci, aby zaměstnanec příště udělal jinak. Zpětná vazba by vždycky měla mít smysl. Ono už se to prolínalo těmi předchozími typy. To znamená, že zpětná vazba pro zaměstnance, aby ho motivovala, tak by mu měla dávat nějaký širší smysl. Ne každý zaměstnanec chce růst, vnímá to stejně jako humanisticky orientovaní psychologové, to znamená, ne každý zaměstnanec chce, aby se dál rozvíjel přirozeně. Jsou lidi, kteří jsou spokojení, takoví, jací jsou a je to tak naprosto v pořádku. V tomto případě je dobré té zpětné vazbě přidat nějaký smysl zvnějšku. Mluvit o osobním rozvoji, o potenciálu zaměstnance, o tom, jak ta změna usnadní zaměstnanci práci, o tom, co mu přinese i v soukromém životě. Když se někdo rozčiluje, tak mu to pravděpodobně nevadí jenom na pracovišti, ale i v rodinném životě. Vzpomínám si na bývalého kolegu, který měl problémy se zvládáním emocí. Toho jsem přiměla k přemýšlení o zvládání emocí, takže jsem se ho zeptala, když řídíš, vztekáš se? On říkal, no, hodně se vztekám. A co na to tvoje přítelkyně? A on říkal, no samozřejmě, že jí to vadí. No a nemyslíš, že by se ti řídilo líp a že by tvé přítelkyně byla spokojenější, když? Koupila jsem mu knihu a on o tom začal uvažovat. Že vlastně ten vztek, to zvládání emocí, bude mít příznivý dopad i do jeho soukromého života. Pracujte s tím, jaký je ten zaměstnanec typ, jaký má hodnotový systém, co pro něj je důležité, užitečné. A na závěr, poslední tip, nechte si emoce na jindy. Nesnažte se nikoho šetřit, ale ani si vyřizovat účty. Jediné emoce, které se můžou v průběhu zpětné vazby projevit, jsou emoce zaměstnance. Vaše emoce nemají co dělat při poskytování zpětné vazby. Emočně motivovaná zpětná vazba na pracoviště nepatří. Neposkytujte zpětnou vazbu, když jste vzteklí, rozčilení, prostě v takovém tom rozžhaveném stavu. Neposkytujte zpětnou vazbu proto, abyste se svých emocí zbavili. Tak a teď mu to řeknu. A teď mu to všechno vytmavím. Ne, tohle je kontraproduktivní. To je stejné, jako kdybyste ten penicilín ještě polili něčím hořkým, aby ten zaměstnanec to měl co nejtěžší. Ho spolknout a řídit se tím. Neposkytujte tu zpětnou vazbu jednostranně negativně. Vždycky se snažte ošetřit emoce, dávat najevo, že s tím zaměstnancem máte vztah v pohodě,
že zaměstnanec je v pořádku takový, jaký je a jde o to zlepšit konkrétní chování, konkrétní výkon. Absolutní tabu je ponižování, zesměšňování, ironie, sarkasmus, zaměření na minulost, vytahování, jo, a tenkrát si to taky udělal, tenkrát si to taky udělala. Zaměření na problém, ne na hledání řešení. Zpětná vazba by měla být racionální, popisná a měla by vést k tomu, aby zaměstnanec mohl růst, aby se mohl zlepšovat, aby se mu pracovalo s nás. Ne na to, aby vy jste se zbavili svých negativních emocí. Na to si můžeme pořídit boxovací pytel. Viděla jsem, že už se připojil náš host a jelikož já jsem se dostala teď na vlastně konec své části, tak bych se chtěla zeptat, má k tomu někdo nějaké otázky? Teď máte jedinečnou a poslední příležitost se Marušky zeptat. Zdá se, že ne. Takže děkuju za pozornost a Míšo, přenechávám pole tobě a našemu hostovi. Maruško, já děkuju tobě a teďka já tady jenom nasdílím prezentaci, aby jsme mohli pokračovat dále. Tak, super. Maruško, tobě děkuji a dovolím si teda tady přivítat našeho hosta, pana Gábriše, což byl donedávna generální ředitel společnosti Sabris. Je to vlastně výkonný manažer s rozsáhlými znalostmi, praktickými zkušenostmi, jak na lokálním, tak i mezinárodním trhu IT, z pohledu teda biznisu a delivery. Společnost Sabris je poradenská firma, která působí na trhu ICT a je to jeden z 5 klíčových business partnerů pro společnosti SAP. A další zkušenosti pan Gábriš nabíral u firem opravdu zvučných jmen, jako je například Oracle Czech, IBM, KPMG, Deloitte. Vše tohle to bylo v manažerských pozicích, takže ještě jednou já vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den, slyšíme se. Něco jsem zapomněla. Ne, já myslím, že to představení bylo naprosto vyčerpávající, takže děkuji za něj. Perfektní, děkuji. A já se teda rovnou budu ptát, co se vám jako manažerovi osvědčilo při poskytování zpětné vazby podřízeným? Dobře, otázka je, jestli mám mluvit stručně nebo rozvláčně. Pokud bych měl mluvit stručně, tak bych řekl jednoznačně nepodceňovat hodnocení zaměstnanců. Pokud bych to měl rozvést, určitě to rozvedte. Čas máme a myslím, že to budou informace, které opravdu pro druhé budou přínosné. Takže povídejte. Zkusím. Já samozřejmě budu říkat svůj pohled a svoje zkušenosti. Uvítám, pokud se k tomu někdo vyjádří a podělí se se mnou druhá strana o svoje zkušenosti. Ale jednoznačně já jsem se vždycky přípravu, respektive hodnocení zaměstnanců rozděloval do 3 fází. Žádná z těchto fází nesmí být podceňována. První věc je přípravná fáze, to znamená opravdu připravit se na to, co s tím člověkem chci probírat. Co to je za člověka, co se mu za hodnocené období podařilo, co se mu nepodařilo. V případě, že to nebyl můj přímý podřízený a to hodnocení s ním dělal jeho přímý nadřízení, tak třeba se mi stávalo v minulosti, že ten věkový rozdíl mezi přímým nadřízeným a tím hodnoceným člověkem byl vyšší v neprospěch, dále se to tak říct, to znamená starším byl ten hodnocený. A někdy se mi stávalo, že ten manažer se na to necítil a požádal mě, abych na tom interview se účastnil také. Takže to je otázka přípravy. Potom je to otázka realizace. S vámi naprosto souhlasím a k tomu bych taky dodala věc. Já jsem měla taky mezi svými podřízenými velmi vzdělaného pána, který již byl v důchodu. A já jsem k němu opravdu vzhlížela. A já tenkrát v nějakých 35 letech jsem opravdu byla vždycky nervózní před tím, než jsem mu dávala tu zpětnou vazbu, už jenom z té pozice vlastně, že tam byl jako propastný generační věkový rozdíl. Takže máte naprostou pravdu, no. Děkuji. Pokud je o tu fázi realizační, tak tam je potřeba opravdu, já jsem teda zaslechl jenom konec té vaší prezentace
A omlouvám se, že jsem se připojoval takhle pozdě, že jsem nemohl být na celou dobu, ale omlouval jsem se předem, takže jste s tím počítali. Je určitě dobré být v pohodě na to hodnocení zaměstnance. To znamená, nepřijít tam nějak rozevlátý, ve stresu, nedávat najevo rozhodně svoje emoce. To je akorát na škodu věci. Ten rozhovor musí probíhat naprosto konstruktivní atmosféře. Základní pravidlo říká, zkusme začít tím, že toho člověka pochválíme. To znamená, začneme těma pozitivníma věcma a potom přejdeme případně ne na kritiku, nebo přejdeme, když teda kritiku, tak konstruktivní kritiku, ale měla by to být formou diskuze. To znamená ne, že člověk něco dělá špatně, ale pokud nejsem přesvědčen, nebo pokud jsem přesvědčen o tom, že by to mohl dělat trošičku jinak, tak se spíš dialogem snažit toho člověka přivést k tomu, aby sám s tím návrhem přišel, aby to vzal za svý, protože já se snažím lidi vést, to znamená ne je sekírovat, ne takový ten tvrdý manažerský styl, pokud je to možné, tak se s těma lidma domluvit. Jako jeví se mi, že lidi daleko radši dělají to, co chtějí dělat sami, než to, do čeho jsou donuceni. Ano. Ta konstruktivní kritika by měla být ve smyslu ne, že člověk dělá něco špatně, ale opravdu snažit se ho navést na to, jak by to měl dělat lépe, tak, aby on se cítil lépe a aby ho lépe vnímalo i jeho okolí. Vy jste říkala, že jsem z poradenské společnosti. Sabris je jeden z největších partnerů společnosti SAP v České republice a ten inteligenční kvocient našich zaměstnanců je poměrně velmi vysoký. S tím souvisí i emoční kvocient některých lidí a je potřeba ty lidi mít přečtený, vědět, jak každý bude reagovat a rozhodně ten pohovor by měl být končený v konstruktivním duchu. To je jakoby ta druhá fáze. A ta třetí fáze, nemělo by to skončit jenom nějakým zápisem, případně nějakého protokolu nebo nějakým podáním si ruky, ale měly by být definované kroky. Kroky, to znamená, co se má stát, kdy se to má stát, v případě, že to je potřeba, tak i nějaký checkpointy definovat. To znamená, hele, je potřeba, nebo dospěli jsme v rámci naší diskuze k tomu, že se teď budeš soustředovat na to, pojďme se sejít za 2, za 3 měsíce, za půl roku, záleží na té oblasti, které by se on měl věnovat a sednout si a říct si, podařilo se, nepodařilo, cítíš se lépe, necítíš se lépe, jak to vnímá tvoje okolí, chceš v tom pokračovat dál, nebo už stačí, nebo naopak vidíš ještě nějaký další prostor. To znamená aktivně s tím člověkem pracovat, protože celý základ toho hodnocení zaměstnanců je dát najevo, že o toho člověka stojím, že ho beru jako nedílnou součást toho týmu, pokud to samozřejmě není výstupní pohovor, že ho beru jako součást toho týmu a mám zájem, aby v rámci toho týmu fungoval, protože poradenská firma to je velké soustrojí a pokud nefunguje jedno kolečko, je to velmi, velmi cítit. Teď jsem mluvil rozvláčně, ptejte se. Chci se ještě zeptat, vy jste vlastně už nějakým způsobem to i nastínil, z čeho by se měl vlastně manažer při poskytování zpětné vazby vyvarovat, co by dělat neměl. Říkal jste, že je důležitá teda důkladná příprava, neměl by při nějaký rozhovor, měl by používat emoce. Je ještě něco dalšího, co byste třeba vypíchl ze zkušeností vašich, nebo nám řekl prostě nějaký příklad nějakého typu zpětné vazby konkrétní, kdy to třeba fakt jako nebylo ono, kdy jste zjistil, ať už třeba jako z pozice zaměstnance ze začátku nebo právě z té manažerské, že takhle se to dělat nemá? Přemýšlím nad touhletou otázkou. Určitě vytahování nějakých negativních případů, typu, jo, tenkrát se stalo tohleto a ty si na to zareagoval špatně. Spíš se zeptat, stala se tady ta situace, jak ty to s odstupem času hodnotíš? Myslíš, že jsi zareagoval adekvátně, nebo šlo by to udělat ještě jinak? Opravdu já jsem spíš pro ten dialog. To znamená nestavit toho člověka před hotovou věc, protože nejhorší, co by se mohlo stát, kdyby on přišel do obranářského módu a začal se obhajovat. To potom bude útok versus obrana a to k ničemu nepovede. Rozumím. Zeptám se tady účastníků, kteří poslouchají. Máte na pana Gábriše nějaký dotaz? Zajímá vás ještě něco, protože ty jeho zkušenosti opravdu z té manažerské pozici
jsou opravdu dlouholeté, takže by vám třeba mohl říct ještě nějaký tip nebo něco zajímavého. Tak jestli někdo něco má, ptejte se rovnou. Ja by som na vás mala jeden dotaz, pane Gabriši. Keďže popisujeme situáciu, kde má manažer alebo vedúci čas sa pripraviť na poskytovanie spätnej väzby, aké tipy by ste dali, keď musí reagovať i hneď? Napríklad je na nejakej schôdzke, kde sa mu prezentuje nejaká prezentácia z podriadeného a musí sa vyjadrovať i hneď. A vidí napríklad, že je to celé blbě. No, tak záleží na to, jestli to respektive toho zaměstnance, kterého by měl okamžitě a střelbitě hodnotit. Já teda přemýšlím o několika situacích. Nedokážu, nebo respektive nevím, jestli myslíte konkrétní situaci, že ten zaměstnanec něco prezentuje a mně se to nelíbí a chci mu dát okamžitě zpětnou vazbu, nebo jestli to je porada vedení, kde se mluví o nějakém zaměstnanci a já bych se k tomu měl vyjádřit. Ten prvý případ. Případů myslíte? Ten prvý. Hej, že sa vám pozdává, musíte prostě ale i hned reagovat. Jo, tak tam záleží možná na několika faktorech. Já se omlouvám, nedám asi úplně konkrétní odpověď, protože ty situace můžou být hodně rozdílný. Může to být takový, že opravdu naštve kompletně celý auditorium, je to interní meeting, je to porada vedení a jeden jakoby z lidí tam něco předvede, což se úplně jakoby nelíbí. Máte dát okamžitě hodnocení. Já osobně bych to udělal tak, že pokud cítím, že ta atmosféra tam je hodně napnutá a je potřeba se k tomu nezbytně okamžitě vyjádřit, tak bych dal bych si to slovo, já svého hodnocení až úplně na závěr a dal bych možnost hodnotit všem ostatním, aby to nebylo pouze a jenom můj názor. Ano, a svoje hodnocení bych dal jakoby na závěr a vyjádřil bych se i k těm hodnocením třeba předchozím. Abych toho člověka nedostal do situace, já teď se bavím z pozice generálního ředitele, aby jsme si rozuměli, jo? A to je jakoby první případ. A nebo druhý případ je takový, že vidím, že prezentace toho člověka není, nebo je rozporuplná ve smyslu, že někdo s ním souhlasí, někdo s ním nesouhlasí, ale v zásadě já osobně s ním nesouhlasím, tak potom bych si zvážil, jestli to hodnocení toho člověka udělám okamžitě na tom meetingu, anebo ten meeting, jakmile skončí, tak řeknu, hele, zůstaň tady ještě na chviličku a proberu to s ním mezi 4 očima. Opravdu zvážil bych si to, záleží na situaci konkrétní. Nevím, jestli jste to z té mojí odpovědi moudřejší, jestli to vám to takhle stačí. A nebo když tak to upřesněte, tu vaši otázku. Áno, určite som múdrejšie. Ja by som sa možno spýtala ešte trošku aj na iný scenár. Zoberme si, že sme v komornejšom prostredí. Ste to nejaký vedúci manažér so svojím podriadeným, ktorý vám ukazuje povedzme nejaké výsledky, niečo, čo pripravil a máte to spolu ako i hneď prebrať a rozobrať, keďže bez toho by sa ten podriadený ďalej neposunul a nemôžete to nejak ako časovo odložiť, aby ste si to rozmysleli. A je to one-to-one meeting teda, jo? Povedzme, nemusí to byť ako formálne one-to-one, riešite nejakú pracovnú záležitosť, povedzme, chystáte, neviem, nejakú príručku alebo niečo podobné a ten človek vám ukazuje nejaký príspevok do tej príručky a vidíte, že to proste nie je úplne ono, ako by to malo byť, ale nechcete mu to povedať úplne nepríjemnou formou, ale musíte reagovať hneď. OK. Ta příručka by měla být pro laiky nebo pro odborníky? Pre zamestnancov obecne. Pro zaměstnance. Aha, OK, dobře. Dobře, pokud bych k tomu měl nějaké konkrétní připomínky, řekl bych mu je na místě. Pokud bych ho nechtěl úplně jakoby frustrovat ve smyslu, aby on to nevnímal z mé strany jako negativu, dal bych mu to formou promysli si to. Možná by tady to šlo udělat ještě jinak, jak by se zdíval na to, kdybychom tam doplnili ještě ten údaj, nebo kdybychom tu pasáž přeformulovali, anebo bych mu řekl, hele, pro koho ta příručka je určená? Pro zaměstnance, pro všechny zaměstnance společnosti nebo jenom pro jedno typické oddělení? Kdo je ten hlavní uživatel, ten hlavní čitatel? A možná bych mu řekl, zkus si vybrat jeden vzorek, zkus si vybrat jednoho člověka, dej mu to přečíst a co ti na to řekne a přijď zítra a řekni mi, co ti ten člověk na to řekl. Možná to je druhá cesta. To znamená dát mu přímo jakoby svoje připomínky, na čem bych se měl ještě přemýšlet, co případně upravit, co případně přeformulovat, a nebo ho navést na konkrétního koncového uživatele, řeknu v uvozovkách, aby mu řekl svoji bezprostřední reakci.
To mi dává smysl, ďakujem pekne. Nemáte vůbec zač? Já jsem tady proto, abych odpovídal na otázky. Super, děkujeme za položené dotazy, děkuji i za odpověď. Ještě někdo má nějaký dotaz, chtěl by se zeptat pana Gábriše? Než si to rozmyslíte, já bych řekl ještě jednu věc, která mě napadla. Při hodnocení zaměstnanců, jestli můžu teda, pardon. Určitě, povídejte. Při tom hodnocení zaměstnanců určitě byste se měli vrátit k tomu předchozímu hodnocení zaměstnanců. To znamená, aby ten zaměstnanec viděl, že opravdu je to něco, s čím se pracuje, a pokud máte hodnocení jednou za půl roku nebo jednou za rok, tak by ten váš pohovor určitě měl začínat tím, před rokem jsme se bavili. Jo? Jak ty vidíš, co se změnilo od té doby, jak ty se cítíš, na co si dáváš větší pozor, jak to vnímáš, jak to vnímá tvé okolí. Na to jsem zapomněl, jako ještě na to předchozí hodnocení. Za mě všechno. No, vždycky u té zpětné vazby vlastně my bychom měli říct vlastně k čemu by se mělo dojít, tak samozřejmě potom to další sezení by se mělo i odvíjet od toho, že ano, třeba tohle se ti opravdu, já nevím, povedlo, nebo jak to vnímáš přesně, když jsme se bavili, dával jsem ti tu zpětnou vazbu, tak kam si se posunul. Určitě dobrá připomínka. Ale ještě napadla jedna věc, která, když jste řekla zpětná vazba, napadla mě ještě jedna věc. Já jsem se snažil ty hodnocení zaměstnanců nebo svých podřízených hodnotit i k tomu, aby oni dávali zpětnou vazbu mně. To znamená, aby to nebylo jako jednostranné hodnocení, ale když už s nimi sedím, mám tu možnost, máme na to tu hodinu a půl, tak aby i oni řekli, jak oni vnímají mě. Takže jsem to vnímal i pro sebe jako prostor, na co si mám dávat větší pozor, na co se zaměřit. Určitě, to je dobrá připomínka. Tak ještě něco byste nám tady k tomu chtěl sdělit, nebo jestli nemá zatím nikdo žádný dotaz? Dobrý den, já se hlásím tam, Míšo. Tady Kamil Mahovský za Emblu. Já jsem se pana Gábriše chtěl zeptat, když si vezmeme tu strukturu hodnocení v časové ose, to znamená, tady padly vlastně informace, jestli hodnotit hned, nebo to trošku odložit v rámci třeba dne, týdne nebo měsíce. A třetí úroveň bych viděl třeba na bázi ročního hodnocení. Tak jak vy to máte ze své zkušenosti proporcionálně rozdělený? Co preferujete? Tu první linii, nebo tu druhou, nebo až tu třetí? Děkuju. Já bych řekl, že to je kombinace, jako nemám preferenci ani pro A, ani pro C. Ale to je v zásadě věc, kterou si vy tlačíte, máte ji ve svém harmonogramu, aby vám něco nevypadlo. Nicméně ty první 2 hodnocení, to znamená okamžitě nebo za pár dnů, to beru, že to je součástí operativního řízení lidí. Jo? A tam řešíte v podstatě ad hoc problémy, ty, které nastanou. Buď, že to zaviní ten člověk, nebo to přinese situaci na trhu, nebo vy dospějete do stádia, že se něco stalo a potřebujete to ad hoc reagovat. Těžko budete čekat půl roku nebo rok. Takže rozhodně preference neodpovím vám, že bych měl pro A, pro B nebo pro C, ale jsou to všechno nástroje, které se snažím využívat. Ano? První 2 jsou operativní a ten druhý, nebo ten třetí, ten beru, že to je taková jako formální, ale nechci, aby to vyznělo, že to je nutné zlo, tak to rozhodně není. Já určitě děkuji za odpověď. Jo, určitě moc děkuji, pane Gábriši. Mně se ta odpověď velmi líbila, já s ní úplně souhlasím. A z naší zkušenosti, protože se zabýváme nastavování systému, zejména toho ročního hodnocení, protože to musí být nejvíc systematický a strukturovaný, tak co my máme zkušenost je, že nejvíc podceňovaný je právě to roční hodnocení. Já děkuji za odpovědi. Nemáte vůbec zač, já vám můžu říct jeden bombónek, jako u našich, nebo u společnostech našeho typu, je to problém v tom, to roční hodnocení, že ty lidi jsou hodně rozlítaný po projektech a občas je těžké dostat konzultanty do kanceláře a sejít se s ním. Takže zažil jsem i taková hodnocení, že v 8 hodin večer na parkovišti před jednou mladoboleslavskou společností prostě jsem dělal hodnocení zaměstnance. On byl spokojený, že nemusel nikam jezdit, byl spokojený, že to hodnocení proběhlo. Vyřešili jsme to všechno v jednom autě na parkovišti. I to se stává. Jo? Jinými slovy, nemusí to být nutně formální proces ve smyslu uklizená kancelář, nasvícená, úsměvy sekretárok a podobně. Důležitý je to, aby to bylo věcně správně. Super.
Tak děkujeme. Nemáte zač. Děkujeme. Pane Babiši, já vám moc krát děkuji, že jste si udělal na nás čas, že jste se tady mohl podělit z vašeho pohledu k tématu, teda zpětná vazby, nějaká vaše doporučení. Ještě jednou moc krát děkuji. Poslouchejte nás, ještě máme něco k téměř 4 hodince, takže budeme pokračovat. A Maruška si na mě tady přichystala nějaké otázky. Tak já jenom odpovím, samozřejmě nemáte zač, jenom aby to nevyznělo neslušně. Slumím se. Děkuji. Děkuji. Takže, jak se cítí zaměstnanec? Teďka mi Maruška prostě dala pár otázek, jak se cítí zaměstnanec, když nedostává zpětnou vazbu. Tak za sebe můžu říct, zpětná vazba je, jak už tady zaznělo, něco, co mě může rozvíjet. Dostanu nějaký pohled zvenčí, který je objektivní. Nebo je víceméně objektivní, určitě víc než to, co si o sobě myslím já, jak o různých situacích, chováních, přístupu k věcem přemýšlím. Je to vlastně sdělení, jak působím na to okolí. A já chci znát a chci vědět, jak mě vnímají ty ostatní. Co je pro ně třeba příjemný v práci se mnou, v kontaktu se mnou, co je jim naopak nepříjemný, co může zlepšit, jak třeba pracovní prostředí, tak i ten přístup. A bez té zpětné vazby, kdybych ji opravdu nedostávala, tak já se začnu cítit demotivovaně. Navíc si můžu ještě vytvářet různé domněnky, typu, tak nedává mi zpětnou vazbu, tak je všecko v pořádku, nebo snad není, nebo není mě za co chválit, takže mi ale ani není co vytknout. Může být prostě zase člověk, který se cítí úplně jako nejistě, že když mě nikdo nepochválí třeba, tak asi všecko dělám špatně. Firmě na mě nezáleží, nebo firma se mnou musí mít nějaký problém. Jo. Takže každopádně za sebe, jako za zaměstnance, musím říct, že když nebudu dostávat zpětnou vazbu, tak já se fakt budu cítit opravdu demotivovaně a budu si třeba vytvářet nějaký domněnky. Když se zeptám teda vás, chtěl by se někdo podělit, podělte se s náma, když jste zaměstnanec a nedostáváte zpětnou vazbu. Stalo se třeba vůbec někomu někdy, nějaké společnosti, že nedostával zpětnou vazbu? Tak zatím nic neslyším, tak asi teda je to zase na druhou stranu super zpráva, že se nikdo neozývá, protože asi opravdu máme osvícené manažery, kteří vědí, nejen manažery, ono je to vlastně zpětná vazba i od kolegů, jo, kteří opravdu vědí, že tady to je důležité a berou to i ze svého pohledu, když prostě já ji nebudu dávat, nebudu se rozvíjet ti ostatní a mě to samotnému nepomůže. Je to s tím jako s tou firmou. Prostě zpětná vazba zaměstnancům je benefitem pro firmu, protože to ty zaměstnance rozvíjí. Tak, můžu se zeptat, já přece jenom, dobrý den, Barbara Bilišňánská. Já jsem se chtěla zeptat, už předtím jsem se hlásila, já na písemnou zpětnou vazbu, jo, když není z očí do očí, tak já osobně teda si myslím, že je lepší ta z očí do očí osobní, protože jednak teda ten člověk musí vidět ty reakce, ale setkávám se s tím, že někteří manažeři jako posílají tu zpětnou vazbu písemně. Jo, a podle mě je to teda jako problém. Jak to vidíte, vnímáte? Já jako za sebe můžu odpovědět jenom z té pozice vlastně třeba manažera, když jsem vedla tým. Maruška by vám odpověděla, paní Hořáková by vám odpověděla opravdu z té pozice toho HRisty. Když tak třeba poprosím, vím, že na snídani je připojeno i několik kolegů, kteří by k tomu jako z té pozice HR konzultantů mohli třeba něco říct. A třeba já za sebe jako za manažera si to nedokážu představit. Že bych dávala zpětnou vazbu písemně a nenašla bych si jako možnost to tomu zaměstnanci dát ústně, případně teda online v dnešní době. Já chci vidět ty reakce toho člověka. Takže prostě za sebe můžu říct, že opravdu zpětná vazba ústně, případně teda online a z očí do očí
a ne písemně, protože tam vlastně není ta možnost si upřesňovat ty věci, reagovat na ně hned. Upřímně si ani jako nedokážu představit, v jakých případech se to může stát, jestli nám to třeba můžete trošku víc přiblížit. No já jestli do toho můžu vstoupit, zase Kamil Mahovský. Určitě s tím máme bohatou zkušenost. Je otázka si nadefinovat, co je to vlastně zpětná vazba, jo? Nebo respektive hodnocení. To má velký rozsah. Zpětná vazba může být něco maličkého, že vyjádřím svůj názor na nějakou malou situaci, až po celkový komplexní hodnocení třeba i na bázi celého roku. Jo. Takže ta škála je velmi pestrá a to je potřeba si uvědomit potom, pro jakou tu příležitost, jakou formu té zpětné vazby nebo té komunikace vlastně já použiju. Jo, takže určitě ta písemná zpětná vazba, ten nástroj nebo ta forma ve formě písemné se používá. Používáme ji všichni, to je přirozený, je to logický. A já si myslím, že tady je potřeba jenom při použití téhle formy si dát pozor na to, že ten charakter toho nástroje je podstatně jiný než osobní komunikace, kdy jsem tam omezenější, protože nevidím třeba neverbální komunikaci, nedostanu hned vlastně zpětnou vazbu, je to jednostranná komunikace, musím čekat na tu odezvu, nemůžu na ní reagovat hned, takže ta písemná forma z mýho pohledu je relativně dost riziková pro nějaký zásadnější, hlubší a širší téma, který chci řešit. Takže potom je dobrý si spíš domluvit tu osobní schůzku. Pokud je to malá věc, tak samozřejmě ta výměna názorů může proběhnout i písemně, ale je potřeba vědět, že tu písemnou komunikaci má jiný charakter a musím zvážit ty možnosti vlastně téhle formy komunikace. Super, Kamile, já děkuju za doplnění. Jestli takhle, Barboře, stačí, budu rád. Ano, stačí. Souhlasím s tím, že je to prostě záleží od příležitosti a eventuálně si ověřit, jak to teda bylo vnímáno, když je to zejména kritika. No. Děkuju. Děkujeme taky za dotaz. A teďka z pohledu teda zase zaměstnance, jak se cítí zaměstnanec, když zpětné vazbě nedůvěřuje? No, tam můžou podle mě nastat takové dvě možnosti. Já buď nedůvěřuji člověku jako takovému, a pak je to problém. A nebo když mi vlastně důvěryhodný člověk podává zpětnou vazbu, které já nedůvěřuji, tak může vycházet vlastně ze špatných informací. Ten člověk nemá správné informace, evidentně třeba o té situaci moc neví. Případně teda přemýšlím, co tím ten člověk sleduje a třeba co má asi tak za lubem. Já si pamatuju ve svých profesních začátcích, tak vlastně byla používaná často takzvaná ta sandwichová zpětná vazba. Já ji třeba jako vnímám jako dost manipulativní, tak já jí nevěřím. Jo, já prostě nemám důvěru, když mi někdo podává zpětnou vazbu tady tím sandwichovým způsobem, protože beru ty počáteční pozitivní a koneční pozitivní prohlášení, jako neberu je jako autentický, beru je spíš opravdu jako takový ty manipulativní, něco si vymyslí, aby mě mohl pochválit a něco mezi to vloží, takže vlastně celková ta zpráva, já ji prostě jako podceňuji. Takže toto je u mě něco takového, jako když jí nedůvěřuju, tak těžko tam pak dojde k nějaký jako nápravě a nejsem schopná si to prostě vzít za svý. Měl by k tomu třeba někdo z vašeho pohledu nějaký doplněk nebo upřesnění nebo nějaký pocit? Takže můžeme se posunout dál. Když se zpětná vazba dlouho odkládá, no, co si vím povídat, když dostanu zpětnou vazbu vlastně k něčemu, co se stalo před delší dobou, tak já upřímně si to už opravdu nebudu si pamatovat detaily, nevybavím si konkrétně tu situaci,
A tam teda si myslím, že velmi často dochází k nedorozumění. Tady máme tu obrázek babylonské věže. To je přesně ono, nedostali přesné zadání, nevědělo se, co má být tím výstupem, ještě každý mluvil jinou řečí, takže jasný nedorozumění a v tomto případě, kdy se opravdu zpětná vazba dlouho odkládá, já nemohu použít pak adekvátní argumenty, musím si lovit v hlavě, jak to tenkrát vlastně bylo. Pro mě je teda ten způsob podávání zpětné vazby jako bezcenný a z mého pohledu nemůže zajistit moc nápravu. Navíc jako každý člověk se v čase mění, takže ať už bych já jako manažer dávala zpětnou vazbu některému ze svých podřízených opravdu s nějakým jako výraznou časovou prodlevou a uváděla tam tadyhle nějaké konkrétní situace, tak ta zpětná vazba už nemusí být vlastně platná, protože ten člověk se mohl zlepšit zrovna v tomhle v určitý oblasti, takže nějaká ta pomoc ta nebude mít smysl a jako opravdu jako dlouho odkládaná zpětná vazba pro mě je bezcenná a nemůže tam dojít prostě k nějakému jako posunu pozitivním směrem. Další, když zpětná vazba není jasná. O tom tady vlastně mluvili pan Gábriš, mluvila o tom i Maruška. Když vlastně není jasná, nejsou tam ty konkrétní příklady, tak já si z toho nic neodnesu. A ten nadřízený vlastně nedosáhne toho požadovaného výsledku nějaké té nápravy. Tam dojde velmi často k mylné interpretaci a za mě je to vlastně ztráta času a i energie. Jo, protože jako tady vidím obrázek mravenců, když se řekne mravenec, tak přeci každý ví, jak vypadá mravenec, jenže někdo si pod tím mravencem představí kreslenýho Ferdu a někdo si představí mravence z lesa. Jo, takže zase každý prostě mluví jako o něčem jiným, je to nekonkrétní, ty obecné věci, když mě bude někdo dávat zpětnou vazbu, která opravdu nebude konkrétní, bude obecná, tak nebudou užitečný při zlepšování mýho výkonu. No, takže ideálně prostě zase konkrétní skutečnosti, konkrétní příklady. Jo. Zpětná vazba mě jako toho, komu je ta zpětná vazba dávána, tak mě uvede do nějakého správného, do kontextu a vlastně i na nějakou správnou, vhodnou cestu k rozvoji, mému rozvoji. Takže a hlavně já musím vědět, co se po mně chce. Musím to vědět opravdu konkrétně, musím vědět, co má být tím výstupem. Takže zpětná vazba musí být prostě vždycky jasná. No a dostáváme se k poslední otázce, co tady máme. Jak se cítí zaměstnanec, když postrádá pozitivní zpětnou vazbu? Jak už tady zase zaznělo, tak každý je samozřejmě rád chválený, tudíž každý by měl slyšet nejen teda negativní zpětnou vazbu, ale i to pozitivní. Takže když budu dostávat jenom tu negativní, jak se budu cítit frustrovaná, nebude mi asi v té situaci dobře, nebudu tam mít ten pohon toho, mít chuť a snahu se měnit, rozvíjet a jít nějakou tou správnou cestou, protože já jako taky musím vědět, že to, co dělám, má smysl, má to nějakou hodnotu a ty lidi to vnímají, že to je pozitivní, že jim to třeba práci zjednodušuje, že to pomáhá firmě jako takový. Tady teďka uvedu příklad, co dostáváme s Maruškou od kolegů a hlavně i od vás posluchačů, tak nám třeba opravdu dělá hrozně dobře, když nám teda písemnou formou posíláte zpětnou vazbu na tady ty naše online snídaně. Jsme opravdu všichni tady v Emblu rádi, že vám to pomáhá, že tam získáváte, že na těchto snídaních získáváte informace, které využijete skutečně v praxi. A o to víc my se snažíme to dělat lépe a lépe. Takže já myslím, je tohle poslední otázka? Je to poslední otázka? Takže tímto já bych vám chtěla všem poděkovat, připojit se k tomu poděkování, které tady už zaznělo od Marušky.
chtěla bych vám také popřát krásné Vánoce. Zachovejte nám přízeň, prosím, zúčastňujte se i těch dalších snídaní. My teďka tvoříme témata na příští rok a určitě z kraje příštího roku vám budeme zase posílat postupně pozvánky na každý měsíc, takže budeme rádi, když se k nám opět připojíte. A vzhledem k tomu, že tohle je vlastně poslední snídaně v tomhletom roce, já nesmím opomenout to, že bych vás chtěla požádat ještě, abyste nám tady opět teda zahlasovali, jak se vám snídaně jako celek líbila, jestli pro vás byla přínosná. Posílejte nám vaše náměty na témata, která byste chtěli rozebrat. Stále je tady ta možnost, že nabízíme bezplatnou konzultaci tématu, takže kdo bude mít zájem, může se obrátit přímo na paní Hořákovou, na Marušku. Kontakty budete mít zase v prezentaci, kterou vám dneska nejpozději zítra zašlu. Můžete napsat i mně, já to předám ty informace. Takže ještě jednou děkuju vám všem za váš čas, který jste si vyčlenili, že se s námi tady dělíte i o vaše příklady. Vzniká tady zajímavá diskuze. Tímto bych se s vámi pro dnešek rozloučila a budu ráda, když se uslyšíme v lednu. Tak hezký den a nashledanou. Pěkné svátky a nashledanou. Podobně hezké